Když vyšel Battlefield 2042, hra byla opravdu v hrozném stavu. Ať už se týče technického stavu, tak to samé platilo i o obsahu. Hra od té doby dostala několik updateů a patchů, které spoustu věcí opravily. Ale proč je hra i po dvou letech oprav stále horší než předchozí díly? Na to se podíváme v tomhletom videu. Battlefield série pro mě vždycky byla střílečkou s obrovskýma bitvama, s nádhernou grafikou, fyzikou a superově provedenou destrukci prostředí. A právě tady na ty aspekty hry se podíváme a srovnáme si Battlefield 2042 například s Battlefield 3 a nebo s Battlefield 4. A jak sami uvidíte, ten rozdíl bude opravdu znát. Začneme tím nejsnažším porovnáním, a to s Battlefield 3 a konkrétně mapu Caspian Border, která je právě v obou dvou dílech. A mapa by měla být zároveň v podstatě totožná v obou dvou hrách. Když vynechám rozlišení textur a assetů, tak sami můžete vidět, že mapa Caspian Border má daleko lepší grafiku v Battlefield 3, než je tomu v Battlefieldu 2042. Nejvíce si toho můžete všimnout na cestách, vegetaci a hlavně na stromech, které se vlivem větru hýbají a tím zároveň vytváří stíny, které se taktéž hýbou. Což je něco, co byste v Battlefieldu 2042 hledali opravdu marně. Všimnete si toho i při obyčejném pohybu po mapě, kdy ze stromů odletávají listy a ty pak lítají všude po mapě. A hlavně ty stromy jsou daleko více detailnější v Battlefieldu 3 než v novém Battlefieldu 2042. A díky tomu právě působí ta mapa daleko více živějc a detailnějc. To samé ale platí i pro vodu, kde je vidět, že v Battlefield 3 voda má svůj vlastní proud a daleko lépe reaguje na střelbu, zatímco v Battlefieldu 2042 je voda v podstatě statická. Celkově, když tyhle ty dvě verze mapy srovnáte vedle sebe, tak mně osobně přijde, že Caspian Border v Battlefieldu 2042 je prostě pár asetů naskládaných k sobě bez jakékoliv péče pro detail nebo zapnutí fyziky větru. A ano, vím, že všechny věci, co jsem tu právě řekl o Battlefieldu 3, tak jsou naskriptovaný a nemají žádný reálný fyzikální základ. Ale určitě mi dáte za pravdu, že ta mapa prostě vypadá Battlefield 3 lépe než Battlefieldu 2042. A asi mi taky určitě dáte za pravdu, že pokud se vám tohleto video líbí, tak se vám pravděpodobně budou líbit i další moje videa. A proto vám doporučuji dát tlačítko odběr, aby vám další moje videa neunikly. A jen tak mimochodem, Battlefield 3 vyšel v roce 2011 a je neuvěřitelný, že vypadá líp než Battlefield, který vyšel po 10 letech a o dvě generace konzolí později. No a další díl, který budeme srovnávat s Battlefieldem 2042, je Battlefield 4 a hlavně jeho destrukce. Jako upřímně, ona i ta Battlefield 3 má lepší destrukci, ale Battlefield 4 měla tu destrukci ještě o úroveň výš, že jste mohli schodit celý mrakodrap. Nebo nechat vybuchnout hráz a zaplavit část mapy. A nebo počkat na bouřku a sledovat, jak bitevní loď ničí všechno, co se jí postaví do cesty, jakmile se dostane na břeh. Tohle všechno je něco, co prostě Battlefield 2042 nemá a ani nic tomu podobného. A ano, všechny ty destrukce jsou skriptované, vždycky vypadají stejně, vždycky probíhají stejně, vždycky najdete úplně stejné trosky kamen na kameni, ale vypadá to sakra dobře a k Battlefieldu to vždycky patřilo. Zároveň ale tím nechci říct, že Battlefield 3 a Battlefield 4 jsou nejlepší hry na světě. To ani omylem, obě dvě hry měly svoje problémy. Neustálí buggy, nefunkční servery, naprosto neexistující balans zbraní. Battlefield 4 zase neměl ani žádný barvy a ve tmavých místech mapy nebyl nepřítel vůbec vidět. A další podobné věci. Takže ty hry měly od dokonalosti daleko, ale na svou dobu byly očividně revoluční.
protože tyhle ty prvky byste v Battlefieldu 2042 opravdu hledali marně. Nechci ale zároveň ani říkat, že Battlefield 2042 je nejhorší Battlefield vůbec. To ani náhodou. Battlefield 2042 má lepší efekty výbuchů, lepší oheň, lepší efekty deště a bouřky a určitě lepší nastavování attachmentů a tak dále a tak dále. Těch věcí je hodně. Ale nechápu, že třeba tu destrukci měla hra v té samé sérii od těch samých vývojářů a s tím samým enginem lepší před 10 lety než dnes. To je něco, co mi prostě hlava nebere. Mělo by to být totiž spíš obráceně, že postupem času by se to mělo vylepšovat, než postupem času zhoršovat. Zvlášť, když Battlefield 2042 měl být opravdový next gen Battlefield, který měl mít revoluční grafiku, revoluční destrukci, měl být zkrátka něco novýho. Zkrátka a dobře, měl mít všechno, co jsem hře v tomhle videu vyčítal. Protože přesně takhle tu hru představovali vývojáři. To není, že jsem to vymyslel já a že jakmile hej, vyšla nová generace konzolí a vyjde nový Battlefield, má to být hned to nejlepší, co jsme kdy viděli. Tohle jsou slova vývojářů. Že to mělo být opravdový next gen Battlefield. Každopádně ale i přes tohle všechno umí hra být opravdu zábavná, až jsem schopný u ní trávit několik hodin. Jen mi přijde opravdová škoda nevyužít technologii, kterou Battlefield série používala před 10 lety a byla lepší než to, co používá Battlefield 2042 dnes. Obzvlášť, když používá vylepšenou verzi toho samého Frostbite engineu. Každopádně, co si o tomhletom downgradeu postupem času myslíte vy? Štve vás to nebo vás to mrzí? Nebo je vám to jedno a chcete si jen zastřílet a neřešit věci okolo? Tohle všechno mi můžete napsat dolů do komentářů. A já vám mockrát poděkuju za sledování. Jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu, kterou mi dáváte. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.